jsme v Kodani a jdem se inspirovat. Část radnice se nám teď trochu opravuje a tahle konstrukce je tady jenom proto, aby jsme nepošlapali trávník. Jsme v městské komunitní zahradě v centru Kodaně. Tohle je takový malý kousek přírody a pohody mezi obytnými domy v centru velkoměsta. Lidi si tady pěstují na takovýchhle vyvýšených záhonech vlastní zeleninu v biokvalitě. A kousek odsud je ještě malá zoo s domácími zvířátky. Focus on the greenery is really important because it's so important for the feeling of this city actually being a place where you want to be. And we've been working with like a goal that says that everyone has to be able to walk to a green space in less than 10 minutes. Tohle je takzvaný recyklační srub. Lidé si odnáší věci, které už nepotřebují, a jiní lidé si je můžou zase odnést a používat je dál. Najdete tady poličky, na ty poličky můžete dát knížky, no a najdete tady třeba kavku ve francouzštině. Odpad se tady třídí mnohem víc než u nás. Domácnosti mají samostatný koš pro bioodpad. A plastové lahve se recyklují z 90%, u nás je to jenom 66%. A to proto, protože když má lahev takovýhle symbol, znamená to, že je vratná a dostanete za ní v obchodě peníze. A nebo ji můžete nechat takhle u odpadkového koše a někdo ji vrátí za vás. V Praze máme občas trochu problém s tím, zejména na sídlištích, že jsou tam buď to jenom soukromé byty, anebo veřejná prostranství a nic mezi tím. Tohle je zajímavé řešení tohoto problému. Je to střešní nástavba s terasou. Terasa je přístupná obyvatelům domu a je odsud parádní výhled. Já si dokážu představit, že by Praha podpořila vytvoření takovéhle zahrady na každém paneláku, na Jižňáku nebo na Černém mostě.